Tak možná řešíte, kam jít v listopadu na party a možná řešíte, s kým jít na tu party. Tak oba tyto problémy jsme schopni vyřešit jedním tahem. Pokud se budete chtít seznámit, anebo budete chtít ten váš současný vztah posunout kusíček dál, nebo nějakým způsobem okořenit, tak byste neměli 100% chybět na Love Story. Tuhle zamilovanou sešlost pro vás připravila Dance Party Věrovany na pátek 23. listopadu. Jo, a vzhledem k tomu, že se blíží konec světa, tak byste neměli propásnout tuhletu jedinečnou šanci se seznámit a užít si krásně večer. Mimochodem, bude nejen zamilovaná muzika, ale taky to nejlepší z vysílání Rádia Ruby. Hlavně, celý večer vás čeká spousta dárků od firmy Primeros. Takže, jak tenhle ten večer skončí, to záleží jenom na vás. Víc najdete na facebook.com/partyvěrovany. Love Story začíná v pátek 23. listopadu ve 20 hodin. Těším se na vás.